Už ti to jede, jo? Jo, dík. Nemáš zač, už si to držím ti palečky. Nechej a neroď, Ondřej, prosím. Kádru, čus. Užij si to. No jo, když natáčím, ujáč. Zdárek, pár klíčky, tady je Petráček a vítám vás u dalšího videa z Clash Royale. A dneska je to po dlouhý době Challenge z Clash Royale Wizard Challenge. Kolikrát jsem to řekl, to challenge. Jelikož fakt už ten challenge dlouho nebyl a Wizard patří mezi mé oblíbené tropy, jak z Cocka určitě taky z Royalka, tak se pokusíme o něj zahrát a dát co nejvíce vinu. A ještě jedna maličkost z předešlých těch challengech a tak jsem jaksi trošku videa i natáčel, ale i nenatáčel. Jenže u toho jsem v podstatě trošku i rageoval. Poslední Double Elixir Draft Challenge nebo krucinál, ten supercell je kreativní. Jsem měl nějakých 8 minů a 2 prohry, takže to jdu natočit a hned prohraju, že jo, takže video v podstatě o hovně 3 minutový, jo, a rageovaný jenom, nic víc. Záznam samozřejmě nebude, ten jsem vymazal. No já už to tedy nebudu zdržovat, půjdem na to, tady vám tady ještě ukážu Draft Česku, abyste neřekli, už jste dlouho asi neviděli moji Draft Česku, tak vám ji tady ukážu. Natočil jsem si z minulého season, jestli se nepletu, měl jsem nějakých 4230 pohárů a nakonec jsem to prohrál pod 3-8. Jsem nezískal ani opět žádný legendární trofeje. No a pojďme se kouknout, co tam spadlo, tak nějaká ta draft chest tam je určitě od 2018 goldů, tam vidíme Goblin Gang a Archers, já myslím, že jsem si vybral Goblin Gang, protože jsem ho neměl na upgrade. Pak tu máme tedy Ice Golem a Tombstone, co jsem si vybral, myslím, že Tombstone spíš, ano, Tombstone jsem si vybral. No a pak nějaký takový ty sračičky tam padaly, že jo, prostě, no, Bowler, asi jsem si vybral, ne, Baby Dragona dokonce, dneska bych rozmýšlel jinak. No a pak chvilka strpení, jsem si myslel, že spadne legenda, což taky ale spadla, ale úplný opět zase blbosti, protože vidíme, že je tam láva. Sparky, chtěl jsem banditu, do teď jí nemám. To si vzal hlavu, jí hraju venku. No ale zpět už k té challenge, máme tu Wizard Card Challenge. Jsem zvědavý, kolik dám výher a doufám, že aspoň ty první karty tady tak trošku nějak vyhraju. A bohužel to je jediný můj pokus, protože tady mám bohužel jen 5 gemů. Set story. A no YouTube money. Opening si tentokrát necháme na konec a půjdeme tedy na Wizard. Tady si už můžeme skládat i deck a mám tu starý dobrý Sparkia. Dámy a pánové, dneska vyzkoušíme můj starý dobrý Sparkia deck, což je Giant, Graveyard a Sparky. Tím jsem hrával a dal jsem s ním 3K a dosáhl jsem s ním až 3-5K. Jo, takže úplná pohoda. Je tam i Wizard, což tam taky byl v tom decku. No a já už to fakt nebudu okecávat, půjdeme rovnou na to. Dáme první battle a uvidíme, co nám to vybere za soupeře a jestli ho pokoříme. Tak fair play, level 9 versus level 9, good luck i tobě a jdeme na to. Hele, máme docela dobrou první ruku, nasadíme Gianta od zabu. Ajajaj, on má tady golem a nevadí. Máme Sparky, ho určitě ho využijem. Samozřejmě ten Giant si půjde asi sám. Tak já budu spíše bránit to, že golem je přece jenom hnusná potvora. A Inferno mám tedy až od nějaký ty jiný ruky, takže nechci riskovat. Tak, on má elektrovizáda, no to bude trošičku problém, tohleto. Tak, tady to trošičku takhle zničíme a koukám, že si tam jakože dal lighting. No, ale dostali jsme jakože dost, abych pravdu řekl. Nevadí, zkusíme to znova. Zkusíme pak položit tady elixir kolektor, snad to bude v pohodě. Tyve, co s tebou, no to nechám, asi radši vysadím ten kolektor. Ty kokosa, to mě dosáhl naštval Inferno a tak, a on má zrovna Elektra, jo, takže jako, ajajaj. No doufám, že ho zničíš. Paráda, dobrý. Tak a my půjdeme tedy na druhou stranu, hod, co se dá dělat. On trošku nehraje, nevím proč, ale zkusíme tedy vysadit Sparky, ho, na levou stranu a uvidíme, no. Tak jo, vysadíme i tedy Giantise. Šup a vysadíme Graveyard, super, on tam vysadí určitě tohleto, on to úplně ubránil, ten hajzlík, a on má Elektra, ne, to je nefér tohle, tak to ne, zrovna musí mít Elektra ten hajzlík malej, a Golema dokonce,
to snad to nějak budem dávat tohleto. Zkusíme to raz, uvidíme Sparkyho takhle. On už to má i na lighting, že jo, samozřejmě. Tak, počkáme chvilku. Šup, on má úplný ty kokos, ten elektrovizát mě nejvíc štve normálně. Uh-oh, to jsme úplně po... Tyvo, to jaký push tam udělal. Fajn, dobrý. Taková menší rozehra na začátek, já myslím, že by to stačilo. Elektro mě nejvíc štval, takže tam nebyla jiná cesta, no, když to elektra měl použít. Jdeme dál, zkusíme opět Sparkyat, třeba se už i zadaří. A jdem na to. Rowak Lespalias, to mi nezní zrovna moc dobře tady to jméno. No uvidíme. Pošleme tady Giantise. Budeme mít tady takové jedno pravidlo, pokud bude hrát elektra, tak hrajeme jenom typický Giant Avizat. Já to jinak nevidím. Tady to bohužel zepnu. Super, tak. Zep určitě nemám, jinak bych ho už použil. Tak Giantis mi tam jde úplně zase sám. Zkusíme tam hodit Wizarda? Neskusíme, radši ne. Radši tam tedy zkusím hodit tady toho Ice Wizarda, třeba se ještě něco stane. Tak, tady musím dát tohleto Sparkyho a já jsem v prdeli. Já jsem totálně v prdeli, s tím asi nic nedělám, no. O, co mám dělat? Wizarde, pojď, ty mi musíš neustále pomáhat, nesmíš chcípnout. Zkusíme tady to combo, dáme tam Janta. A dáme tam Graveyard, uvidíme, co se stane. A jo. Dali jsme tak půlku Towerky down, OK. A teď jsme totálně v řiti, protože nic nemáme. Dost. OK, OK, OK. Žádný rage, jo. Tentokrát to musí být. Fuck off! Jo! Tohle jsem přesně potřeboval. Ale tuhle tu challenge už vydám, tohle to prostě není možný, dvě prohry za sebou. Takže jo, novej deck je jasný, Sparky rád nefunguje. Zkusíme tedy s tímhletím deckem něco dát. Pokud ne, tak jsme na mizině. Koukneme se tedy na to. Takže dáme good luck a teď nám to přinese úplnou smůlu, teď to úplně vidím. Takže Wizarda si připravíme, nemáme co jiného, uvidíme, co udělá, OK, vysadíme takhle Wizarda. Počkáme si, co udělá tady, teď fakt nemám jako sílu něco dělat. Samozřejmě si ta Fire Spiritka musela skočit na talerku, super. Tak ještě, že mám to Inferno, ty kokos. Taky já normálně nepřežil. Má Golem deck samozřejmě, ale já taky. Tak jo, vysadíme už Inferno. Podle mě má i lighting, hold, co nadělám. Tak. Tak, tady dám co? Tady dám lock. Super, tady to jsme nějak trošičku ubránili. Ale opět nemám. OK, dáme tam baby draka, jinak to asi takhle nevidím. A baby drak si tady postupuje hezky, ale možná si dá nějakou damage, nemůže mít prostě. Nemůže mít teď prostě elixír a jsme takticky skoro vyrovnaný, což je docela super. Já už si šetřím na golema. Teď už si půjdu útok já, hošánku. Žádný takový. Počkám si ještě. Tak. Oba jsme úplně na stejně vysadili golemy. Zajímavý. A jdeme na to. Jelikož přestala nahrávat i webka, hashtag Janči Výbava, tak mi zároveň přestával i nahrávat zvuk. Takže to musím tady hezky takhle domluvit. A tady se tedy už řítí dva golemové proti sobě, já tady jsem už vyndal Inferno na něj, takže golem byl naprosto ryb. Každopádně můj golem se blížil k jeho towerce s tím, že on už to taky bránil, já jsem tam tedy hodil poison, dal jsem si tedy golem a poison, což docela velmi rád hraju s golemem a poison. A on to tedy ubránil, ale dal jsem mu dost damage, zatímco on mě za stolik nesice, možná je to trošku vyrovnaný, protože já na ty číselka nevidím, mám to tu rozmazaný do skutečnosti. A tak tedy Valkyrie postupuje, já tam dávám něco na obranu a zkouším dávat golema dopředu a udělat zase i hned velký push. Docela se to daří, rovnou tam šoupnu i baby dragona, zatím on dává na obranu golema, aby veškerý damage schytával ode mě. Dal jsem poison a on dal hned na to skeleton, což mě hrozně moc pobavilo, to mě vždycky pobaví. Každopádně opět jsem připravený proti jeho golemovi s Infernem
A mimochodem jsem mu tedy už sundal i Talerku, takže teď bylo na čase už jenom bránit, teď už jsem fakt jenom myslím, že bránil a 8 sekund do konce a myslím si, že to bylo úplně jasný, takže moje první výhra ve Vizard Challenge, super, yeah, 2-1 tedy sice prohrávám, ale jedna výhra se počítá taky, pro Petráče. Ok, první výhra je tam, jestli dám ještě jednu výhru, budu spokojený. Budu fakticky moc spokojený, takže 5x Vizard. Takže už nikdy víc Parkyard, nepoužívejte ho, co jsem používal, když si možná fungovalo, ale teď asi už fungovat vůbec nebude. A dosypanej Child, vítej kámo, tak se ukáž, co v tobě je. Máme prvního golema, zkusíme ho vysadit na pravou stranu, uvidíme, co se stane. Úplně vidím, jak pošle ty barbariany normálně. Šum, zniž to. No, tak tam dostaneme solidní damage, abych pravdu řekl. Tak, nevadí, ale tady nám jde golem. A my kamináš se úplně vykajdil na toho Mindra. Tady si dáme baby draka. Tak, máme připravený i lock, uvidíme. Zkusíme sem dát. Poison, já jsem ho dal úplně mimo. Bože můj. Bože můj, to ne. To snad ne, to snad ne. Tak ale to jsme teď skončili normálně. Oh shit, nevadí. Počkáme si na Inferno. Co to, no to Inferno jsem musel takhle dát, sorry jako. A on se stejně zaměřil na věž, no. Tak co mám dělat. Tady to musíme vyzapovat a vypoiznovat tohleto, jinak to nevidíme. Mega Mináče mi tam asi jen tak nenechá, přesně tak. No co tam mám dát, ty kokos. Já půjdu radši opět na pravou stranu, protože to se mi nalíbí. To si s krucinou děláš, prdel, já to musím zepnout. A mám po towerce krucinál, ale tady dáme Mega Mináče, musíme ho teď dát na 3, jinak to asi nevidím. Prostě jinak to asi nepůjde, hold, no. Jo, pohoda. A tam dám golema, uvidíme, co s mužem. Dám tam golema, hezky takhle. Šup, dám tam poison. Dám tam takhle baby draka. Tak, parádně. Tak, tady dám Inferno, ale to dávat vůbec nebudu. Tak to jsme projeli, ale solidně. Dámy a pánové, krásná výhra, 3-1, já stejně vyzadu nepotřebuji, protože já vůbec nehraju. Otevřeme si tady Česku, co nám spadlo. Nejhorší rozehra, která mohla být. Jako OK, tak aspoň mušketýrka nám spadla, co bych jí více ocenil. OK, ani na to gamy nemáme, tím pádem jsme asi v konce videa, tady to ještě ponednejtnem, dáme si sem Mináče. Otevřeme ještě pár truhel tady. Tak, tady ještě free česká, hezky, 2-3 mušketýrky. Tak, super, otevírali jsme to, no a to by bylo z dnešního videa všechno. Pokud se vám tady to video líbilo, budu se divit, jestli se vám líbilo. Pokud ano, nezapomeňte tam dát like, pokud ne, nezapomeňte tam dát like a odběr. Doufám, že jste byli lepší jak já, takhle jsem vám ukázal, jak se správně nemají hrát challenge. Přesně tak. Snad při příští challenge to dáme úplně na pohodku, takže jo. Z Jančina doupěte se už loučím, no a Petráček se s váma loučí celkově, no a říká zdárek, párek.